Pátek 13. března roku 2015. Radio Kiss Delta přesně v tento den oslavilo 20. narozeniny. Připraven byl den otevřených dveří a samozřejmě se hlavně vzpomínalo. Tak bylo to krásných 20 let, pro mě už 21 let, protože já už jsem to rádio vlastně stavil ještě v době, než začalo vysílat vůbec živě v éteru. A 20 nádherných let, ve kterých jsem si splnil svůj životní sen být moderátorem rádia, protože jsem o to usiloval ještě předtím, než rádio vůbec začalo vysílat. A nejenom pro mě to byl splněný sen, je pro dalších 50-100 lidí, kteří prošlo rádiem, a to buď s úspěchem, že pokračovali dál v dalších třeba národních stanicích a nebo na televizních stanicích, ale zároveň i pro ostatní, kteří si vyzkoušeli tu práci moderátora, kterou bych nevyměnil za nic na světě. Mladoboleslavský Kiss má samozřejmě velmi širokou základnu posluchačů. Všichni mohli dorazit a potkat se s moderátory nebo hvězdami show businessu. Do rádiové budovy zavítali například Petr Kolář, Voxel, Olga Lounová, Tereza Černochová, Lipo, Adam Mišík, Memphis, Slza nebo frontman kapely Činasky Michal Malátný. Popřát přišli i fotbalisté Mladé Boleslavy před odjezdem na utkání se Sláví a mnoho dalších osobností. Já bych jim popřála hlavně hodně posluchačů, protože bez nich to samozřejmě nejde, ale hlavně bych popřála, aby to všechny bavilo, protože je to hrozně důležitý a je znát, když člověk dělá to, co ho baví. Tak to vždycky je znát a přináší to svými ovoce. A tady na Kissu vždycky je hrozně příjemná atmosféra, mám to tady hrozně ráda. Takže hlavně, aby si udrželi takovouhle krásnou atmosféru, to nadšení pro to, co dělají. A já myslím, že pak už jde všechno samo. My jsme si ty 20 loni prožili a tak co vám přeju? No, přeju vám, ať vám to vydrží, ten elán, entuziasmus a spoustu spokojených posluchačů, a je to obdivuhodný výkon, si myslím. 20 let vydržet a myslím, že jste se neflákali, takže hodně štěstí do dalších let. Kiss Delta je 20-letá slečna. Výchova se podařila, i když vždycky to úplně jednoduché nebylo. Nám se samozřejmě zdálo, že od puberty už byla vychovaná a slušná, ale když jsem si před několika dny pustil záznam z prvního dne vysílání, byl jsem trošku v šoku, jak amatérsky a vrávoravě kročila do svých prvních dnů, a volal jsem s tehdejším majitelem, si s Petrem Šmídem, a bavili jsme se o tom. Já jsem říkal, tak tohle jsem v životě neslyšel. Dneska, kdyby jsme takhle vstupovali do éteru, tak končíme asi druhý, třetí den, ale tenkrát to byla báječná doba, kdy se tolerovaly ty začátky rádií a ty chyby, které moderátoři dělali, protože v České republice vlastně nebyl nikde manuál, jak dělat rádio, každý si to dělal po svém, a o to větším entuziasmem a nadšením to probíhalo, takže dneska se to dá brát se schovývavostí, ale myslím si, že dneska, kdybychom měli začínat tímhle způsobem, tak bychom brzo skončili. Tak já jsem ukrojil vlastně z té 20, kterou dneska oslavujeme, 5 roků. A Jirko, ty? Čiže já jsem nastoupil leden 2008, takže si dobře počítám, 7 let a něco už teďka vlastně. Co si přát do dalších let? Já si myslím, že asi dobrý posluchače, dobrou muziku a možná i třeba řekněme. Ty jsi určitě chtěl říct větší plat, že jo? Ale tak. Já myslím, že není potřeba, hlavně, že se máme rádi a že nám rádio funguje a že posluchače máme takový, jaký jsou. V rádiu se slavilo celý den, připravena byla i noční párty, na kdy byl tedy naplánován konec oslav, to nikdo nevěděl. David Klesa, 1. Boleslavská.